Ahoj, zdravím všechny, tady Anet. Um, v posledním videu jsem začala probírat uh, riziko uh, spotřebitele a jeho vztah k riziku. Dneska určitě chci pokračovat, ale ještě než začnu, tak vás zase poprosím o like. Napište mi dolů pod video nějaký komentář, uh, jaký třeba vy máte vztah k riziku a no, určitě klikněte na tlačítko odebírat. Tak a můžeme se na to vrhnout. Tak, co se týče vztahu k riziku, tak řešíme vlastně takové tři situace, a to buď to máme averzi k riziku, a nebo vyhledáváme riziko, a nebo nám je riziko lhostejné, neboli máme teda neutrální vztah k riziku. A jde i vlastně o to, že uh, v různých situacích může být spotřebitel jak mít teda tu averzi k riziku, tak uh, na druhé straně může to riziko vyhledávat. Takže není to úplně dáno, že bychom měli jenom třeba averzi k riziku, nebo uh, bychom riziko jenom vyhledávali. Uh, co se týče uh, celkového a mezního užitku, uh, tak uh, ukážeme si nejdříve averzi k riziku. To můžete vidět tady. A vlastně averze k riziku je preferovan jistý výsledek před rizikem se stejným očekávaným výsledkem. A averze k riziku má tedy člověk, který požaduje poměrně vysokou pravděpodobnost nejvyššího možného výsledku riskantní alternativy, aby byl tedy indiferentní mezi jistou a riskantní alternativou. Můžete vidět na, tomto, na těchto grafech, teda, co se týče toho celkového úžitku neboli total utility, tak je konkávní ta křivka oranžová, a vedle máme potom mezní užitek. A ten je klesající. Tak um, klesající teda mezní užitek toho příjmu. Uh, co se týče vyhledávání rizika, tak to můžete vidět tady na tom grafu. A člověk, který riziko právě vyhledává, je ochoten postoupit to riziko relativně malé pravděpodobnosti, nejvyššího možného výsledku, riskantní alternativy. A funkce užitku, můžete vidět, že ten total utility je konvexní, a potom je konvexní vlastně i rostoucí ten mezní užitek. A poslední tady máme hostejný vztah k riziku, ty můžete vidět tady. A to vlastně znamená, že uh, jsme neutrální. A ten neutrální vztah k riziku znamená, že ten spotřebitel je nerozhodný při volbě mezi jistou a rizikovou alternativou rozhodnutí, pokud je jistý výsledek vlastně shodný s očekávaným výsledkem rizikové alternativy. A funkce je lineární, total utility, můžete vidět, že celkový užitek je lineární, je stejný jako bych, kdybychom tam dali 45-stupňovou vlastně přímku a... Potom, co se týče mezního užitku, tak ten je konstantní, je, je teda rovný, konstantní mezní užitek k příjmu a ten červený, takže je vlastně schodný s tou um, horizontální osou vlastně toho inkamu. Tak. A ještě bych chtěla tady. <kým> Zmínit, pardon, uh, že se uh, týče pravděpodobnosti. Počítáme s tím p, a v minulém videu jsem říkala, že máme buď to o očekávaný výsledek, který spočítáme, nebo očekávaný užitek, a vždycky se to násobí právě tou pravděpodobností, což se označuje jako uh, to znamenko p. Tak a s tím vlastně počítáme i dál. Je tady i zmínka vlastně o, o takzvané spravedlivé sázce, tam se taky počítají ty pravděpodobnosti, nasobí se to vlastně tím užitkem, ale o, tím se nebudu zabývat to, pokud byste chtěli vysvětlit spravedlivou sázku, co to znamená, už mi napište dolů do komentářů, ale jinak, o, jinak si myslím, že to o, není tak o, podstatné. Teď už bych se chtěla přesunout ke uh, vlastně stavové preferenčnímu modelu. A stavový preferenční model nám udává takzvané dva stavy světa, kdy uh, buď to uh, jsou to dobré časy, což je tedy good, anebo špatné časy, a to je bad. A uh, současně s tím, uh, s těmi stavy světa dvěma uh, máme uh, vlastně pojem nahodilý výsledek. A jde o to, že ten výsledek buď to bude teda x1 a nebo x2, buď to teda dobrý nebo špatný, při pravděpodobnosti teda p1 a nebo p2, kde máme ten očekávaný užitek a je to očekávaný užitek, kdy se vlastně násobí teda ta první varianta krát tou jeho pravděpodobností a plus teda ta druhá varianta krát tou pravděpodobností. A jde o to, že tady můžete vidět grafické i znázornění. Máme přímku jistoty a rozpočtovou přímku, vlastně máme rozpočtové nějaké omezení, jo. A můžeme to nazvat i jako teda budget line, ale v tomto případě jde vlastně v podmínkách rizika. Můžeme to připodobnit té konvenční teorii rozhodování v podmínkách jistoty využitím indiferenčních křivek a linie rozpočtu, ale v tomto případě je to takzvaná linie očekávaného výsledku, nebo přímka stejného očekávaného výsledku jmenuje se ISO X-Line a označuje se jako X, takže tu můžete vidět vlastně ta spoje ty body A a B. Potom tam máme CL, což je Certainty Line a tam máme vlastně ta přímka, nám udává výsledky schodné v obou stavech světa. Takže ta nám to rozdíle zase těch 45 stupňů. A to ta Certainty line a ISO X line je ta přímka stejného očekávaného výsledku. Potom můžete vidět, jak jako vypočítáme vlastně, Uh, jak se to vypočítá? Je to x2 rovná se uh, očekávání, ta výsledek x a x děleno pravděpodobnost 2, minus pravděpodobnost 1 děleno pravděpodobností 2 a násobí se to vlastně uh, tím x1, což je ten vlastně, uh, což je ten uh, první, uh, první stav. Takže můžeme mít vlastně teda ty dva stavy. A potom teda uh, je to uh, Máme tam ten nahodilý výsledek a jde vlastně o to, že uh, pokud jsme v té červené části, na tam ten červený čtvereček, tak uh, cokoliv je nížší vlastně než uh, ten bod optima, což je teda to Ečko, uh, tak to je ten stav B, kdy, kdy máme ten, špatné časy a potom to zelené, to nám označuje vlastně ty, ty dobré časy, uh, kdy, kdy, kdy nám to vlastně označuje uh, vše, uh, tu, ten druhý vlastně možný teda stav toho světa. Takže to by bylo vlastně k své preferenčnímu modelu. A poslední věc, kterou bych chtěla zmínit, jsou právě ty indiferenční křivky, um, uh, které nám teda udávají averzi k riziku, vyhledávání rizika a ten neutrální vztah. A to můžete vidět tady na tom grafu. A jde tedy o to, že <hým> V tom uh, předchozím uh, výkladu šlo o to, že na indiferenčních křivkách uh, byla kombinace právě těch uh, statků uh, se stejným užitkem. A tady v tomto případě uh, jde vlastně o to, uh, že uh, tady máme, se týče jako těch, uh, těch stavů, uh, těch stavů právě toho uh, světa. A můžeme vidět, to první je avarze k riziku a uh, tady máme konvexní uh, ty indiferenční křivky, přičemž ta IC1 vlastně protíná ten bod V, jo, protože tam máme tu averzi k riziku, nechceme to riziko moc podstupovat. Uh, v druhém případě vyhledáváme to riziko, takže proto jsou takové ty indiferenční křivky jsou konkávní vlastně k počátku a potom uh, ta IC až 2IC2 vlastně protíná ten bod V uh, na té uh, přímce X, X1. A to značí, že teda vyhledáváme to riziko, takže spíše uh, se posuneme tímto směrem. A potom poslední graf nám udává. Vlastně indiferenční křivku uh, jsou stejné vlastně s tou uh, ISO X-Line a přitom ta. EX se teda rovná ještě té IC1, jo? to jsem tam teda zapomněla dát, takže EX rovná se IC1 a potom tu IC2 můžete vidět vlastně takhle, že je totožná vlastně s tou ISO X line, která nám teda udává přímku stejného očekávaného výsledku. Tak pro tohoto video to bude vše. Já doufám, že jste si z toho něco odnesli. A říkám, pokud byste nějaký dotaz, něco vám nebylo jasné, určitě napište dolů do komentářů. Určitě mi taky napište, jestli vyhledáváte riziko, jestli si rádi sázíte, nebo spíše máte averzi k riziku, nebo jestli vám je to lahostejné. A v příštím videu budu ještě pokračovat s rizikem a vrhnu se vlastně na snižování rizika. Tak vám moc krát děkuji za pozornost a těším se na vás opět příště. Tak se tím mějte krásně. Ciao!